normálně spuštěno. A kde to máme nejblíž na čtyřku? OK. ATC tady Vatka Angel, přijem. A tak si jakmile začneme taxíkovat, zase co za mnou, jo? ATC tady Vatka Angel, žádáme povolení taxi na dráhu 04 kolem ostatních stojánek letadel. Příjem. Letka Angel, ATC, potvrzuju, pokračujte po nejbližší taxiway na 04 Romeo. Příjem. ATC, tady Letka Angel, rozumím, pokračovat na nejbližší taxiway až na 04 Romeo. PGPčko. Já nic nevidím, co jsi udělal? Já nic nevidím. To, ty nic nevidíš? Mě to had zabílilo. Aha, tak to je hodně debilní. Dobrý, ne, jenom že pokud si zapnu té GPS screen u sebe, tak to... A vek si začne taxikovat za náma. Ne, protože pokud já otevřu té GPS screen, tak očividně... Už vidíš, jo? Pořád nevidím. Teď? Ne. Jako had mám bílej prostě, vidím na něm údaje, ale mám ho... Jo, teď vidím. Aha, tak já jsem zapl NVMod, tak to... Tak to nezapínej, vedne sakra. Já jsem si, hele, u mě to nic neudělalo právě. Ty vole, mě tady vole vyřadil přístroje, tohle to je v pohodě, ty displeje si přepínej, to mi nevadí. Jo, dobrý, já jsem nevěděl, že to dělá něco u tebe právě. No dělá, to je slučený. Dobrý, hele, tak aspoň se to zjistilo na zemi, ale... Jo, to, ty bys mi to udělal ve vzduchu, tak tě tady biju helmou už, ty vole. Za náma někdo má puštěný jadem, nebo co? Že vidím za sebou jadovou stopu. A Vexi, ty máš puštěný radar? Tak ho vypni. Dobrý, byl to Avex. Má se zařadit vedle nás, nebo až za nás, potom jak budeme na runway? Vedle nás, za nás, jakoby vlevo za nás. A jo. Počkat, než budeme o kus dál, aby nevzvítal hned s náma do společně. A tak si na runway se zařadit vlevo za nás a počkej, až budeme mít náskok a potom teprve začni zlítat ty, jo? Budu tady zastavovat a žádat o povolení vjezd na tu runway, jo? Jo. Tak se nás zastavit. Budeme zastavovat a žádat o povolení vzlet, o povolení na nájezd na runway, tak to vás prosím nenabouře. ATC tady Vetka Angel, žádáme povolení vjezdu na runway 04. Vetka Angel, ATC, povolení uděleno. ATC, Vetka Angel, děkujem. Dobrý, já se raději hodím targeting, pojď, ať mi neupadne GBUčko a ještě si vypnu touchpad. Ty máš touchpad? Já hraju na Lotěsu. Ty vole. A vek si zařad se vlevo za nás, jo? Je připravený, ale nevidím. Vidíš tam ty? Je ready? Já ho nějak sleduju. Jo, prej, je ready. ATC tady Vetka Angel, žádáme povolení ke vzletu. A tak si opakuju, dej nám nějaký náskok, jo? ATC, povolení uděleno. Vaše letová hladina je minimálně 1000 metrů. Udržujte kurz 270, příjem. Já aspoň na to máme dneska hezké počasí, na to letání. ATC, tady letka Angel, kurz 270, minimální výška 1 km, rozumíme? Letka Angel, ATC, potvrzuju, dodatečná informace, po opuštění bezletové zóny je kurz na vás. Žádné dodatečné frekvence, například na JTAG, zatím nejsou. Jakmile budou k dispozici, dáme vědět. Příjem. Hele, Apex je ready. Ví ty informace, nebo mu je mám předat? Apexi, slyšel jsi ATCčko? Jo, slyšel. Výborně, tak jdem na vzlet, jo? Jdeme na vzlet. Posledovat... Dobrý, můžeš zletávat. Řekni, jak mě budeš airborne.
A vek ve vzduchu. Točíme na 270. Točíme 270. ATC, Eagle Flight, request over. Já si kontaktuju pozemáky na 84. Eagle ATC, opakuj. ATC, Eagle Flight, request over. A jak jdeme na Cosign Gateway? Eagle ATC, gateway, udělám vám příjem. Tady Angel Flight, slyšíme se, over. ATC, gateway, Eagle, gateway, request, taxík, runway, 04. Angel, tady Gateway, slyšíme? Gateway, tady Angel, jsme ve vzduchu, budeme vám poskytovat leteckou podporu. Nebo se o to se budeme snažit, over. Angel, tady Gateway, rozumíme, každopádně letecká podpora pro konvoj je na Gateway 2. Gateway, Angel, potvrzuju, na jaké frekvenci nachází Gateway 2, ať se mám můžeme případně komunikovat, dobře? Angel, Gateway jsou na stejné frekvenci jako my. Angel, rozumí, out. Angel 2, jestli mě slyšíte, tak maximálně rychlost bude 600 km hodině, jo, snažte se to nějak udržovat. A budeme kroužit kolem našeho konvoje. Já se pokusím najít. Ale ty jsi viděl si dělat na krakonce? Jo, to byla krakonka. Teď je jenom najít. Angel, já rozumí. Dobrý. Oni jsou teď na 3.1.0. Když tak nepojeme výš jak 4 km, ještě taková informace, jo? OK. Chceš níž nebo vidíš? Já vidím, já mám maximální dohled, hele. Dobrý. Říkej si, jako já nemám problém sotět níž, jsme ve 3 km, to je zbytečně vysoko. Mám vizuál na nějaký bunkr. Budovu s termálním kontaktem, co to kurva je. Tak budu, že budem naše už. Ne, někdo tam spadnuje BTR-ka. To je hezký, tyhle, že se na té 84 se mluví jako to pro sebe. Hele, mám BTR 70. Na gridu 116200. Taký zaznač, já jako jsem tady pilot víceméně a jak mají uvidím, kde je na mapě přibližně, tak ti můžu říct. 116200. No to je v našich liních. Tady je. Na to pošlu na baseplate. Baseplate, tady je Angel Flight, zpráva a over. Pokusím najít ty naše retardy. Angel baseplate? Angel na souhradních dinicích 116200 byla spatřena 1x BTR 70 v 7 hodin. Over. Angel baseplate, solid copy, out. Kde jsou? Někde na hlavní silnici z Attily, potřebuji najít Attily. Baseplate, tady Gateway 2. Jsme v kontaktu, konvoj je v kontaktu. Konvoj je v kontaktu a já nemůžu najít. Hlavní silnice, sedí to. Jo. Gateway 2, baseplate, svátkovi. Jo, mám na ní vizuál. To v kontaktu. Vyhledávám cíl. Vyhledej cíle a pak mi řekni. Jo. Gateway 2, Angel Flight. Angel, potřebujeme rychlou pomoc. Tady Baseplate 2. Parada. Gateway 2, tady Angel, good copy, máme na vás vizuál, řekněte, jakým směrem od vás je nepřítel, over. To mám téhle situace, by se hodil JTAG. A zase se mi ztratil, proč se mi nelukla kamera? Nevím.
je to moc velký úhel nebo něco. Já hlavně nevím, kde přesně jsou u toho BTVka, někde blízko? Nevím právě, mi se nechce loknout kamera. Protože a já vždycky, když dám plusko, tak se mi rozjebe kamera. Já nemůžu loknout kameru na statický cíl. Okej. Okay. Možná když zapnu laser? Ne. Ne, mělo by to jít na Avia. Přepnout na Avia ne, a mělo já by to nemůžu. Držet. Moje kamera to neumí. To je právě nahovno na VSOčko. Gateway 2 Angel, můžete mi kurva říct, z jakého směru na vás útočí? Over. Angel, komunikace, ty vole. A je tam vidím, ale já neukážu říct, na ní útočí ze southu nebo ze severu. Když to vypadá, že ze severu. Slyšel jsi teďka? Já jsem tam slyšel komunikaci a neslyšel jsem přes tebe. Odevšud, prej. Dobrý, kde mají auto? Hele, auto mají na 120188 černé kouře. A přímo před ním se ocitli BTRka. Hledej černý kouř na hlavní silnici, hele, pokud vidíš moji kameru. Vidím, kam kouká tvoje kamera, černý kouř nevidím. Hele, já si dívám kolem. Tady pro Ranger 2 zkusíme jít dolů a udělat nějaký ganojany, protože oni nám nedávají žádný úkovy, nic a my nevidíme přesně, co je co. Gateway 2 Angel, zkuste označit pozici nepřítele červeným kódem. Opakuji, označte pozici nepřítele červeným kódem. Potvrďte příjem, over. Gateway 2 copy, negativ. Není to možné. Já ti ani neukážu potvrdit zásahy, protože oni ani nejsou schopni označit nepřítele červeným kódem, ty vole. Jako já vidím zásobovací nákladák, jak utíká po té cestě do hajzbu. Jeden. A pak vidím to... Pak vidím nějaký hořící nákladák a nějaký BTV, nebo co to bylo. No, to vidím taky, ty taky byly hořící. Gateway 2, jste schopni aspoň teda označit svoji pozici nějakým kouřem? Over. Jo, vidím zelený kous, výborně. Jo, paráda. Zelený kous jsou spojenci, jdeme dovnitř. Baseplate, tady Gateway 2, stahujeme se do prvního města. Stahujou se do prvního města. Gateway 2, Baseplate, solid copy, posíláme vám tam nějakou podporu pěchotní. Gateway 2, Angel 2, pokud by to bylo moc blízko, tak říkejte, ať můžeme přestat s těmi nálety, over. To tam je, ty vole, s kým to vlastně komunikujeme? Bořek, Zelly, Merix, Armored Pinky. Z nich, no. Jako to už nejsou nováčci, jako pokud Pinky je určitě regulár. Ale by stačilo, kdyby nám řekl informaci, zelený kous, no. My, červený, no, nepřítel, to nebo cokoliv prostě. Oni ani nepotvrdili, že ten zelený. No, oni prostě hodili kouře, že jo? A jsou tam dva, je tam červený a zelený, co si po tím mám kurva představit? A jsou vedle sebe, skoro. To prostě nefunguje. Jako my z toho vzduchu prostě vidíme fakt píču, jako. I když máme kameru, tak jako... Hele, Avexi, já ti taky neřeknu, že oni s náma vůbec nekomunikujou. Zkus ještě zavolat, jestli to, aby potvrdili, že zelená jsou oni, anebo červená, že jsou jeho nepřítel. Avexi, gunrany děláme kolem té cesty. Hodili zelený kouř a nedokázali nám ani říct, jestli to jsou oni, tak prostě střílíme kolem toho. Vidím něco živýho, asi. Gateway, no, těžší se právě měla spustit Airy Sirena, Haukaby. Jo, zásah, to BTRko si zasáhlo. Podle všeho je zničil. Baseplate, jo, hele, já mám loknuté další BTRko, pokud mi nalotíš, tak já dokážu rifle na něj. OK. Je od nás teď na vestu, hele. Na vestu? Jo, něco po nás střílí, něco po nás střílí. Na berbišku asi. Jo.
normálně co je, ty vole. Za stíhačku, to je to asi spojenec. Asi jo. Jo, Angel to bude Vika. Alex. Dobrý, takže navítávám teďka na to, jo? Ty jsi připravený? Jo, já už to mám lokové. Dobrý. Rifle. Hip. Zničeno. Jo, dobrý, už vím, jak se tady lokuje. Ty musíš, tady si, jakmile si to přiblížíš pomocí pluska, tak se ti to zapne. Tady to není to dalo to, tady to je na přiblížení. Proto mi to vždycky rozhodí. Už vím, dobrý, tak už vím, jak to funguje. Dobrý, jedno BTR to zvučeno. Angel, tady Gateway 2, o tom kontaktu. Okay. Tady letka Angel PB Spade, jsme zaměřováni někde od jeho východu, jeho západu, omlouvám se. Gateway 2, tady Angelo, nevíme, co má, chcete říct, měli jsme v oblasti jedno aktivní BTR, to bylo zničeno, kvůli tomu, že s náma moc nekomunikujete, tak my taky o tom moc nevíme, z toho vzduchu nevidíme tak moc, jak si myslíte, over. A mě, když s náma nekomunikujete, já se neukážu orientovat. Hlavně jsme nevěděli, jak okovat tu kameru, to taky byl problém, jako, ale stejně jistilo. Prostě. Komunikace ne. Jako s pozemním elementem je základ, když ji nemáš, tak jasně. Je to fakt na hovno. Tak já jsem, jako, teď tam vidím tři hořící vozidla. Dobrý, takže ještě no. Gateway 2, Angel Flight, jaká je vaše momentální pozice, over? Gateway 2, Angel Fly, pokud jste hlásili, tak hlašte znovu, musel jsem rychle jít mimo vaši frekvenci, over. Gateway 2, tady Angel, můžete mi nahlásit vaši momentální pozici, over. Oni mě úplně ignorujou. Angel, tady Gateway 2, solid copy, give me a minute. Gateway 2, tady Angel, můžete mi nahlásit vaši momentální pozici, over. Jo, je to z toho ostrovu. Ty červený zóny, Angel Flight, tady Gateway 1. Na Saltu? Tady. Počkejte chvilku. Na mapu, na boku. Máme tady pocit, že každý zaletí na jiný frekvenci. Já tam vidím totiž na radaru nějaké, nebo teda na senzoru nějaké kontakty s radarem, prej, hele. Jo, jsou tam tři. Jo, to by se dělo. Teď jestli je to... Gatey 1, slyšíte nás? Já tam neloknu nic. Gatey 2, tady Gatey 1, poslejte jí to na 80, oni nemají na štěžku. Hatšočte něco na 80. Oni se s náma snažili komunikovat na 84. Já jsem s nima na 84, protože to má být kontakt na 80, na logistiku, ne? Tak nevím. Gateway 2, Angel 2, slyšíme se na frekvenci 84, over? Angel, tady Gateway 2. Baseplate, tady Hawk 1. Zkusíme je odnova, prostě zkusím se nalazit za konta. Útok na tušku v oblasti severo za... Nějaký protokol, kurva, neříkejte mi tam jenom dobrý. Ty mě slyšíš? Baseplate, pokud je poslední. Gateway 2, tady Angel. Baseplate, tady Hawk 1, můžeme engageovat nepřítele v oblasti nepřítele na severo západě, over. Dobrý, já zkusím dělat celou čtu. Gateway 2, tady Angel potvrzuje, klesničte a satelity nám vědět, pošleme do oblasti Marňáky, přepínám. Baseplate, tady Hawk 1, potvrzuje, over, je to. Já to bych mohl udělat. Gateway 2, tady Gateway 1, jste na 80. Tady Angel, můžete mi nahlásit vaši momentální pozici, konkrétně pozici Gateway 2, over. Angel, tady Gateway 2, message. Dobrý, ale ta kamera už mě sere. Protože já prostě nemůžu oddávat bez toho, když přiblížím, nepřišel o ten log. Dobrý.
Tak se na to vykašuji a zkusím se podívat na ty radary. Já si nechám nalezenou tu jejich frekvenci jako, ale... Dobrý, vyhledávám. Jedna message. Mám tam helikoptéru. Vidím nějaký cíl. Na hradě je Šilka. Spacepoint Eagle 1, ve vzduchu southeast od letiště se nachází jedenkrát MiG-29. Halkopy. Eagle 1 Baseplate, solid copy. Není to pevně vidět, musíš koukat přes mimo termo. Jo, mám vizuál, mám nějaký nepřátelský akce, překročil hranice, Jo, mám zaměřenou. Mám na tom laser. Maverick podle mě můžu hodit, jako nemá teplo. Jasně. Můžu na to vždycky navést Avexe? Eagle 1 Baseplate, solid copy. Můžem teoreticky, zapnout mu tam laser a on si nadměří náš laser. Avexi? Musíme požádat o povolení, když vole. Hele, tak požádáš ty? Jo. Já to... Avexi, grid 112087. Je to nepřátelský hrad. A nachází se tam Šilka. Já ti lejznu a hodíš na ní bombu? Počkej. 112087. Tady Angel Eat, HPO, Baseplate. Je na to i na ní laser. Dobrý, takže lokni si můj laser. Zvol si GBU 12 a doporučuje to. Baseplate tady Angel 1, zaměřili jsme na tom ostrově na jich od Poly Ako. Jsme zaměřili jednu šilku, která se nás tady pořád snaží zaměřovat a otravovat. Můžeme na ní hodit GBUčko? Angel Baseplate potvrzuje na své nepřátelskou oblast aut. Rozumíme. Hele, tak otevři si to ITG. Dobrý, tak počkej na moje povolení. Máme clear, můžeme engageovat, jak dobrý, to nebude. Máme počkej, udělám otočku, jo, abys měl čistý. Drž pozici. Jo, já prosím, abys si držel nějaký perimetr, protože já jinak ztratím ten lock na to. No právě. Gateway, Baseplate. Dobrý, Alexi, můžeš otočit. Jeden z našich členů je KIA, pod toho slyšíme na krátkou to máš lokové, tak házej. Další člen se schoval v kostele ve městě Antira. Prej je v těžkém kontaktu, haukápy. Gateway Baseplate, solid copy. Víme množství nepřítele a lokaci. Ještě nehodil? Hodil prý, já to sleduju. Baseplate, gateway, zkusím zjistit. Jenom z jaké výšky se to házal, ať mám představu? 2 kilometry, to už by mohlo dopadnout. A měl si to lokle, i když ono by to nepošlo být, ale Baseplate stejně. Baseplate gateway, podle toho, co jsme na krátko vlnce, tak nepřítel máme ještě Antira, Šilku a nejméně dvě User left your channel. Dobrý, hele, nic, otevři si ITGD. Vyšleme do města. A tam dole máš takovou tabulku, do které můžeš psát. No a dole máš takový rámeček, do kterého můžeš psát grid. Zvol si ho. A napiš tam 1120873. 1120873, to je osmičkový grid. Ty šilky tam jsou dvě. Ano. User joined your channel. User left your channel. Otáčet, jo? Jo. A jakmile to budeš mít, tak tam dej enter grid coordinates, to bys tam měl někde mít, dole pod tou tabulkou. Řekni, jakmile budeš mít. Tak, a teď na té mapě se ti zobrazí takový bodík. Vidíš ho? Tak, a dej zvol select a to je send, a to ti napíše
Send target info to pilot. A to ono by ti to ten bodík mělo zvolit. Tak, jestli ho máš zvolený, tak teď stačí jenom nad tím naletět a zhodit na to GBU 12. Pokud se to všechno udělal správně. To máš podat lazy. Něco neudálního mi tam lítá jako na té mapě, na tom headeru. Dobrý, sledujete. Jo, zásah. A teď já tuhle dálku nevím, jestli to hoří, a to by mělo ten krater je hned vedle toho. To jenom šouká. Otáčím se, jo. Jo, vypínám laser. A vek si nejspíš zásah. Jo, ta šouka je zničena. Tam ještě jedna, nebo? Hele, zkusím ji najít. Já jsem našel další v nějakým, tam je nějaký kemp. Jo, já jsem ho viděl, já jenom nemám vizual, protože se tady otáčíme. Rychle. Jo, rozumím, nemáš bomby. Ten kemp bych hodil asi to CBUčko, tam je toho víc. Počkej, já tam napřed zkusím identifikovat ty hrozby, hele. Počkej, tam je ten kemp. Kaž, jo, tady vidím ty helikoptéry, nevidím, jo, hele, mám tu šílku, tady přímo v tom kempu. My ještě máme jeden laser, hele. Takže my bychom, takže pokud tam naletíme, tak my, já to budu schopný zničit. Když si to označím. Já půjdu CBUčkem, tam je toho víc. Jo? Tak, hele, pokud můžeš, já tam vidím šílku a dvakrát MI-24. Jo. Za mě teda aspoň. Jenom se zažádám. Baseplay tady Angel, příjem. Dobrý. A vek si, hele, my teď si Diablo budeme útočit na camp, jo? Angel Flight, baseplay, it's a trip. Baseplay tady Angel Flight, povedlo se nám zničit jednu nepřátelskou šilku na hradě, našli jsme další cílek, camp se šilkou a dvěma MI-24 můžeme ani engagovat s vaším svolením. Přišli jsme o dvě GBUčka, které jsme na to házeli z našeho sousedního flightu Angel 2. Angel Baseplay, vaše primární mise je chránit konvoj, který byl velice neutralizován, úspěch otakrát byla poslána na pomoc, momentálně nepřítel okupuje město a teda přepina. Rozumíme, otáčíme. Se nějak mě zaměřují, jako mě by vůbec netankovali ty cíle tam, mě tankuje to, že mě někdo zaměřuje. Já vím, to je prostě šílka. Ale já jsem si všiml, že ty normální ZU-23 to umí. Vložení ZU-23 ti bude v radaru na mladých senzorech házet problém. A tahle kamera je fakt debilní, nelíbí se mi. Baseplay tady je Hawk 1, to je to zásah ale... a budeme se vracet na letiště over. Ok, Ativa, hledáme Ativu. Hawk 1, Baseplay, co je to by? Ty vole, tady, to je v zóně. No. Bezletový. Jako, ale to, ne, my tam můžeme lítat. Já vím, ale je to jako hodně v tom. No. Tady to je město, ty vole, tohleto? No a co, my tam máme IPčko, jako stupní bod. Jdeme hledat teda nepřátelé, kteří tam jsou. No a ty, že jsou nepřátelé, jo? Tvrdili to. Já tam vidím zásobovače teda. A Bevko. Vidím tam Bevko stojící. Funkčně nejspíš. Já mám vizuál... Jo, vidím BVPčko nejspíš. Nebo BMDčko spíš. BMDčko. Angel pro Baseplate. Ve městě Atea jsme našli BMD. Můžeme ho engageovat, ale vedle něj se nachází spojenecký Hammer, nejsme si jistí, jestli tam jsou naši spojenci nebo ne. Hele, já mám jedno na silnici, vedle toho nic není ještě. Nejspíš tam budou dvě, hele. Jo, vidím to druhé. Jedno je teď mimo město, tak 100 metrů na... Na západ od něj.
Tady Angel per base plate, to rozumíme, takže nebudeme engageovat BMDčko vedle budovy a našich aut. Takže, hele, když ho tady mám opět, tak nemám povolení, jo? To, co je u té budovy, tak ne, to, co je bokem, tak můžem. Můžu, jo? Rifle. A oni ho zrovna ty zničili, nevadí, tak já ho doničím. Dobrý, hit. Jo, máme tam BMDčko. Jo, já zkusím ještě dobrý. To druhý. Jo, můžeš rifle? Nemůžu, teď se otáčíme. Já nevím, kde je teďka, to jsem se ztratil. Já vím, počkej, já to mám... User disconnected from your channel. No, letím přímo na to, aktuálně. Jo, já to vidím. Dobrý, mám to okle. Můžu? User joined your channel. Rifle. Flash, hit. Bude mě. To bylo to hodně danger close od našich. No bylo, ale tak jako to druhý bylo taky, bylo. Já jsem viděl tam pobíhat našeho. Jako to bylo hned u našeho. Baseplay tady Angel, povedlo se nám zničit dvě BMD dvojky přímo ve městě Attira. Aktuálně máme ještě jednoho Mavica u nás a čtyři bychom měli mít u druhého, u Angel dvojky. Baseplay, say gateway message, over. A ve kterém máš zapnit laser, nebo to je někdo jiný? Baseplay, copy. To je někdo jiný. Gateway, baseplay. Baseplay, say gateway. Dostal jsem zprávu od mého muže, že se schoval v místní benzínce. Myslíte, že by bylo možné ho tam vyzvednout a ukápit? No, tam je Freedom. Vidíš nějakou benzínku mít v tom městě? Benzínku, papíře? Já vím, že se otáčím teďka, ale zkusil bych najít nějakou benzínku. Baseplay se tam někdo schovává. Jedenkrát. Black Ops, přepnem. Po Attiře, jo? Baseplay gateway negativní. Já se zkusím podívat na mapu, kde má městě je podán možný, že je aktivní šilka a teď mi nahlásil, že je pod palbou a ukápy. No, mám vizuál na benzínku, ale tam nikoho neuvidím, jestli je v budově. Gateway baseplay, vlastně se nikdy nenacházela šilka. Ale na benzínce nikoho nevidím. A je to jediná v okolí Attiře. A kde je přesně, já ji nevidím, ať se můžu taky podívat. Ale grid 142183. Jo, vidím. Zavoj, počkej. Gateway, tady Angel, můžete nám potvrdit, že se ta jedná o benzínku v Attiře? Gateway pro Angel. Můžeme potvrdit, že se jedná o benzínku na souřadnicích 142183, opakuji, na souřadnicích 142183, a ukápej. Pak tam nic není. To, protože to je ta UTA. Je to ona, je to na jihu. Rozumíme, vidíme benzínku, můžeme podpojovat hokový. Hele, já tam nic nevidím. Takže to nejstraší, to bude v budově, jestli tam něco je. A to, co to, ať mi odpustí. Přes beton já fakt neuvidím. Hele, počkej, mám vzdušný kontakt, Diable. Gateway. Náš muž právě utekl z benzínky a změnil pozici na budovu na souřadnicích 142183. Opakuji, budova na souřadnicích 142183. Aukápy, over. Tak jestli je v budově, tak toho neuvidím. To máš smůlu. Která budova, dvoupatrová nebo něco? My vidíme grid, ale nevidíme člověka. Benzínka pro nás byla jednodušší sledovat, jako. Tak budov je tam víc. Hele, mám letecký kontakt na Saudi od nás. A to by mělo řešit Angel trafku. A baseplay, tady gateway. Svojí pozici označil modrý smoukem. Aukápy. Modrý smouk. Slyšíme, hledáme. A co je vůbec na štázky, jak to můžu říct Alexovi? Hledáme prostě, snažíme se pomoct tomu konvoji, ale ty vole, ten konvoj se nějak zastavil a nevím, co se s ním teďka děje a vůbec nevidím modrý smouk. Já taky ne. Avexi? Attiře vyhledávej modrý kouř. Opakuji, ve městě Attira modrý kouř. Mělo by se jednat o spojence, ale nemůžeme ho za boha najít. A mělo by se jednat o spojence, nebo pokud uvidíš jakýkoliv modrý smouk, tak řekni. A asi mám správný grid vůbec? Jo, 142, 183. Jako, když se to oni neposrali, jako jo, rodin, takhle, no to je druhá věc. Mapu, ty, ale. To jako nevím, ty já mám, já ten svůj zaměřovací pot mám nalevo, takže já musím být nějak srovnaný. A já ho mám napravo, myslím, ne? Vidím modrý kous. Kde? Přistává u něj zrovna vetovník a je tam, ty vole, jako jsem zvědavý.
vedle toho je souk vysokého napětí. Je. Jo, já ho vidím, je tam vrtulník, je to pod tou benzínkou, na jich od té benzínky. Přistává tam vrtulník a ten týpek tam pobíhá, jak magor. Baseplate, Eagle, jedna message. Dobrý, jako právě evakuuje vrtulník, je to dobrý. Baseplate, Eagle 1, je volna nějaká... Jo, už to vidím, ale já nevidím od Vicoru, on už vyplchal. Na sound no. Od AACR fieldu, jestli by se tam něco nemohl podívat na ty AA systémy, UVF. Eagle 1, baseplate, co let copy, vyšleme tam jednu letku. Out. Angel, baseplate. Bereš to? Baseplate slyším. Angel slyším. Angel Baseplate, Eagle Flight něco lokuje na jižním poloostrově, mohli byste se tam podívat a neutralizovat jakýkoliv A postavení, Řepína? To byl ten Cambait, jo? Jo, mám být sarkastický, nebo ne? Hele, zase na straně něco lokuje? Hele, tak... Rozumíme, provedeme. Nemusí být sarkastický. A Vexy, nevím, jestli to posloucháváš, baseplate, ale nový tásky můžeme ničit a pozice na jižním ostrově. Přesně to, co jsme dělali předtím. Dobrý, hele, mám zase to locknout. Já ti můžu zapnout afterburner, to je pravděpodobně co bych neměl. Ok, pro všechny, jsme poškození a přistáli jsme. Hele, mám to locknuté. Rozumím. A ty máš AGM-ko připravený? To na to hodím AGM-ko, to nemáte plný zdroj. Jo, jo, pravda. Já bych to musel lejznout a hodit na tom takhle dát. Hele, můžu ti to lejznout, to bys si měl vidět, ten můj laser. Laser uvidím, no. Ale to mi zatím k ničemu není, já potřebuju jako navítávat z výšky akorát. Hele, máš, to je jedno, máš ho zapínat na navádění, hele. Dobrý, jenom řeknu tomu. Engine 2 tady, Engine 1, jenom informace, my budeme engageovat CPUčkem ten camp, kde jsou helikoptéry. Když najdete cokoliv jiného někde bokem, tak dejte vědět a engageujte. Na tom jižním poloostrově. Já jsem tě tady neslyšel mluvit, hele. Ty neslyšel mluvit? Já jsem tě neslyšel mluvit právě. Teď se to docela slušně vaguje teda. Ale co potřebuji říct Alexovi, já jsem na Discordu. Řekni mu, že to, že ať, když nebude engageovat tu základnu s těma helikoptérama, takže může engageovat cokoliv, víceméně co uvidí. Nebo že to engagujeme my s CPUčkama. Neengagujuj tu základnu na jižním poloostrově, ale máš povolení engagovat cokoliv jiného na něm. Rozumíš? Jenom ať nám dá vědět, že na to jde. Ať víme. Jižní poloostrov, grid 108092, to si bereme my s Ďáblem. Je to vrtulníková základna s jednou šilkou. Gateway, message. Já to mám i lejzle. Gateway, baseplate. Gateway tady baseplate, bylo by možné, aby na naší pozici přijela nějaká sanitka, která by mohla prolínout našeho muže, Alkafy. Máš ten novice na správném místě? Jo, ale mám ho na té šilce. Jo, už to vidím, ale mě to neukazuje místo schozu. Hogfly, baseplate, citrap. Schazena. Rozumím, trackuju. Baseplate, cokoliv tady mimo tu základnu. Na tom jižním poloostrově. Hog 2, baseplate, citrap. Hele, trefil se, ale hodno to udělalo. Baseplate tady vlítáme nad oblastí, kde se má vyhodit a někde vůbec nás tam hodilo, hele. Bouchlo to jakoby za ní, nebo kde to bouchlo? Hele, všude kolem ní, jenom ne na ní. Vole, doufám, že to nejsou tyhle ty sračky, že nejsou proti pěchotě, ty vole. Podle mě to bude proti... Jako, hele, jsou tam krátery, takže tam něco očivně bouchlo. Jo, to není zaměřený, ty bomblety nejsou zaměřovaný, ale mělo by to být i heatový. Vizuálně, nic, zkouším znova. Jo, ber ho. Hele, Avex bude engageovat letící vrtulník, jo? Jo, určitě. Počkej, já stejně mám lokle. Igletka, máš lejt příjem? Jo, mám. Posílej. Baseplate Eagle. Igletka, baseplate, posádka FBN. Jo, vidím ty krátery. Pravděpodobně civilní vrtulník. Ale měl bych to pustit asi... Zóně. Takhle. Nicméně vrtulník se dále pohybuje na východ. Zkuste se na něj podívat, jaká jeho aktivita. Na žádné frekvenci se neozývá. Příjem. Teď jsem to viděl, pěkný výbuchy.
Hele, to teď vůbec nedopadlo okolo té šilty, nemá tam hodit GBUčko? Asi jo, jestli ho máme, tak jedem na to, ať se ho zbavíme. Já si to hodím do ITGDčka. Jo, já si jen nastoupám, ať jdeme z nějakého pěkného úvodu. Jo, takže to je 1.0, Svenkli napíšu. 0.0.8.1.0.9.2.7. Já si to hodím do ITGDčka teda. Rozumím. Vrtulník je pre-down. Okay. Tak Angel 2, ty CBUčka jsou možná jenom protipěchotní, ale měly by být i protitankový, nevím proč to nefunguje. Nebo jestli máme smůlu a netrefujem, těžko říct. Co? Ještě nic? Jo, oni to tady nějak změnili, že je tady více těch, jak to funguje trochu to ITGDčko. Já jsem v 5 geometrech a kroužím. Baseplate, Eagle na vás, aby jsme... Hele, já to mám zvolené, můžeme zkusit, já si jistě ještě loknu ten laser. Zatím máme podezření na civilní stroj Halkopek. Okay. Takže můžu nalítat. Petka, Eagle, Baseplate, rozumím. Díky za info. Kdyby se pokoušeli provádět nějakou další nebezpečnou... Tak jo. Řekni, jak mi budu moct, já nevím, kde jsme zhruba. Můžeš házet. Tejvej. Eagle Baseplate, omlouvám se, kdybyste pokoušeli provádět nějakou další nebezpečnou činnost, tak nás i hned informujte, případně zakržte příjem. Target acquired prey, takže každou chvíli by to mělo dopadat. Já to už musel dopadnout. To je to 4 kilometry. To jo, tak ještě chvilku to trackuju. Grid je to určitě správný. Jo, grid je to správný. Baseplate Eagle, podezřelá aktivita MIčka, přistávora grid 182. Nevidím, mám tam kruh. Jo, pěchota vyskákala, to bylo hned vedle. Korekce 082. Hele, nebudeš mi to věřit, ale já si někde omlouvám, pustil jedno GBUčko. 1, 2, 3, dočasně přistal, následně pokračoval v letu, pravděpodobně nikoho nevyhodil. Halkopy. Okej, a tu základnu ještě schodím pár těch CBUček a hele, jako máš jeden Maverick, ale asi někde, jak jsem schodil mezi laserem, tak jsem pravděpodobně nikoho nevyhodila a pokračuje dále v letu. To je fajn. Okej, tak CBUčka schazuju. Baseplate Eagle, potvrzuju. A vexi, jak je tvůj status? Jinak šilka úplně zničená hory. Základna prostě nebude existovat. Baseplate tady Hawk 1, přistali jsme na letišti a právě si na herní armujem a opravujem over. Na tý základně no, pokud mi je teď nezničená. Hawk 1, Baseplate, potvrzuje příjem. Teď tam to povybuchovalo pěkně. Hele, mám tady nějaký radarový kontakt, zase to asi řeší Eagle. Že tam nějaký šilky budou, no. Jo, hele, tady mám nějakou helikoptéru. Tady mám zničenou helikoptéru. Ta zničenou letající helikoptéru a nějaké tyhle. Co to je tyhle, to je zájemíčko? Nevím, to je pod náma teďka někde, ne? To je pod náma, no, a jsou tam i zpřátelené, jako. To by měl řešit nikdo, tyhle. On to asi řeší. Jo, jako vidím tam tohoto. Jo, vidím tam naše F-15. Hele, Apex něco lokuje ze Southeastu. Rozumím, něco ti lokuje ze Southeastu, potvrď. Ještě tady jsou dvě nějaký radiový kontakty. Jo, ještě jednu šilku tam vidím. Na tom hradě. Na hradě ještě jedna, jo? Jo, na hradě ještě jedna. Máme ještě Mavic nebo něco? Hele, já mám jako Maverick, ale bombu nemáme. Můžu kontaktovat Hawk, jestli nemají? Ne, máme ještě na Angel 2, Angel 2 by měla mít Mavericky. No, pokud je to teplně aktivní. Tyba to asi ne. To není teplně aktivní. Hele, já zkusím kontaktovat... Já na něj hodím CBUčko, zkusím jít v tomhle a potom já kontaktuji. Jako, můžeme zkusit Hawk, ten by měl být kas. Jestli nám můžou být pomoct. Nejdřív vyhodím ty CBUčko poslední, okay. Co mám.
Já když tak potom kontaktuju ho, že budem poslat jejich asistence. Sadnice Bočko dole. Eagle Baseplate. To zrovna trakuju. Cílí po nás. Vím, se vyhybám. Nevím, jak moc zvládá to tvoje kamera, to vyhybání. Hele, to byl dobrý. Byl to hit. Jako teď vyloženě napřímo, ale pochybuji, že to tomu něco udělalo. Pěchota je pořád v tom. Okej. Okay. Hele, pokud... Ten máte GBUčka nebo Mavericky ještě? Mavericky na to nehodíš, tam máte plnou stopu. Angel 1, mám... Eagle, posívej. Mám ještě... Eagle Baseplate, podezřelá helikopter, právě chystá přistát. A máte ty CBUčka, veď všechny? Ubiš... Virgos Base, nereaguje na žádné signály, okamžitě zakrašte. Tady na to hodí, no. Hele... Avexy, pokud správně chápu ďábla, tak to na to hoď, to jsou dump bomby, na to musíš naletět, to nejde na vládě. Pouze vyděsit alkopy. Jo, Eagle Base Plate, použijte... Okay. Víš, že to je na hradě našový, jo? Ví oni. Jo, víš, že to na tom hradě, bez si ničeho to bys. Já zkusím na těm najít nějakou jinou, jestli někde bude. Rozumím, hledám. Jako já tam mám ještě někde ten jeden. Ale... No právě, ještě jeden radarový kontakt tam je. No, ale jako on to nemá teplnou stopu, tak se to hládá dost na hovno. A... No, schovávaj se, no, lajzbové. To nemůžeme je vidět, že to je jejich úkol. Tam to je, jestli nebude někde v lese? Jo, hele, mám to další tábor. 116095, píšu se. A počkej, jo, 116. Yes. 0, 9, 5, 2, tak. Hele, mám další tábor. Touřenice 116095. Ten ukazuječka kvit. Řekni to znova, 1, 1, kolik? 116095. Pokud chceš osmičkový, můžu ti dát i osmičkový. 095, to je někde tady nahoře, u Vikose. Vidím, vidím. To musím najít jenom vizuálně. No, pokud by nebylo dobré zahlásit Winchester a jít se přezbrojit a vzít asi možná více GBUček, jestli jsou ty CBUčka govno. Jako nejsou govno a nejsou dobrý na to, no. Na... No rozjedla, což jako podle mě budeme dneska engageovat nejvíce. Kombi... To asi nemůžeme za... CBU 105, co? Jo, vidím ten tam. Může tomu zničit kanon, hele. Kanon je na šilku. Ne, že říkal, a když říkal, že tomu nic neudělá, tím CBUčkem, tak já jsem říkal, že tomu může teoreticky poškodit kanon. Baseplate Eagle 1, Eagle 2 hlásí jako, hele, bezpečný zásah, sign with them, možná, tomu asi nic neudělal. Zatemí 8 halkopy. Baseplate Eagle 2, line update, flash. Eagle Baseplate, hele, tady to, helikopy. Ty pičo, viděl jsem. Jsme se malem potkali, ty vole, s tím. Celý s odvojkou. Já jsem kamerek, že já to nevidím. Jako, hele, no, já jsem... Takže jsi to stáhnu, já potom můžu zkusit udělat nějaké prostředí. Bože. Dobrý, hele, já bych... Hele, já zkusím zkontaktovat Hulk, jestli mají ještě nějakou navaděnou munici. Znači jo. Hulk fight, tady Angel fight, slyšíme se, over? Hog 1, tady Angel 1 na 85, slyšíme se, over. Nejsou na zemi? Já jsou na zemi. No, Hog 1 je na zemi, takže co Hog 2? Hog 2 vůbec nevidím ve vzduchu. Hog 2 je taky na zemi. Takže my jsme jediná kazletka. A jako, zkusím Eagle a ti jsou jenom kap. Eagle, tady Angel, slyšíme se, over. Eagle, tady Angel, slyšíme se, over. Eagle 1, Angel 1, slyšíme se, over. Angel 1, Eagle 1, posílej. Eagle 1, Angel 1, hloupý dotaz, ale vy nemáte žádnou protipozemní výzbroj, co? Over. Angel 1, Eagle 1, negativní, máme oba dva multirolovou doubt, jsme schopni zasáhnout, aktuálně provádíme haukopy. Jo, Angel
Eagle and Angel, já rozumím, máte k dispozici nějaké laserem lomeno GPS naladěné bomby, jo? Baseplate Gateway, máme povolení si vyhambit, jak to je pro piloty a UKP. Máme oba k dispozici 4x GBU-12. Gateway Baseplate, potvrzujeme. Eagle 1, Angel 1, good copy, standby, budeme pro vás mimořádná tasking over. Hele, Diable, po adresu vyhodila naladěná raketa. Mám to naladěný. Aha, jestli můžou a jestli jim to Blazepate povolí, tak jako máme tady dva cíle plně, my to nedáme. Hele, a po Apexu vyhodila naladěná raketa, jo, tak dávej si pozor. Jo, tak to jsem viděl kolem nás provítávat, to mi se to nezdávalo, tak dobrý. Apexy, rozumím, dávej si pozor. Eagle 1, Angel 1, pokud vám to baseplay povolují, měli bychom pro vás několik taskingů, jednalo by se o zničení šílek. Okay. Gateway baseplay za terminál na parkovišti zaparkovaný, obviněné se sradlicí, použijte ho na odstranění vraku F-15, přepírem. Eagle 1, Angel 1, kdyby šli si všema velikama, tak vás nevolám, ale bohužel ti zmrdí, nevydávajte plnou stopu, over. Angel 1, Eagle 1, solidní kopy. Zažádejte si request o přetasking a pak vás můžeme podpořit, over. Šel si Diable? Jo. To nechám na tobě. Baseplay tady, Angel 1. Angel baseplay. Angel baseplate, máme tady poslední dvě šilky, bohužel nevydávejte pevné stopy a Mavericky na ně nezaměříme tímhletím způsobem. Potřebujeme pomoct od jiné letky, která by je mohla zničit, už jsou to jenom poslední dvě. Konkrétně je to Eagle, kdyby se ptal, ne? Konkrétně jde o Eagle. Jo, Avex si zatím udržuje nějakou air patrolu toho jižního poloostrova. My se snažíme dostávat tu Eagle, ať ty šilky zničí. Baseplate Eagle. Eagle Baseplate, je možné, abyste se probudili z Angel Flight, který útočí na jižní poloostrov. Nachází se zde dvě šilky, nemůžu na ně navést munici, jelikož nevydávají tepel. Já se teď napíšu, kde je druhé šilky. Je 1, 1, 6, 0, 8, 7, 2. Baseplate, Angel, potvrzuju. 6, 0, 8, 7, 2. Tady Gateway message. Angel 2, dejte mi jenom, co všechno ještě máte za munici, jestli se nepojďme doplnit a přes Spirit měnit prostě jeden loadout. Gateway, baseplate. No, máme to povolení o baseplateu nebo ne? Baseplate, Winchester, ne, zatím ne, máme jenom ať víme. Ne, jako, ne, povolení o baseplateu použít Eagle. Nebo úplně jo, máme, máme. Eagle, tady Angel Flight, máme povolení od baseplateu vás použít, můžu podávat informace o cíli, over. Gateway baseplate, opakujte, že jste chatter. Gateway baseplate, odstraňte pouze Angel rampe. 1, posílám Eagle 2, zůstávám patrovat, máme v oblasti MiG 29, který nás chvilku lokoval, zatím to vypadá, že pušuje zpátky do svého teritoria a haukopy. Neslyším ho, je moc daleko, Angel 2. Hele, Avexy, neslyším, že na krátkou vlnce vydrž chvilku, jo? Angel 1, Eagle 1, Angel 1, good copy, budeme kontaktovat Eagle 2, out. Eagle 2, Angel 1, zpráva, over. Angel 1, Eagle 2, posílej. Eagle 2, máme pro vás několik cílů, můžu podávat informace o nich, over. Angel 1, Eagle 2, posílej. Angel 2, Eagle 1, napřed doběhal přavět, co máte v dispozici za protipozemní munici. Nejlépe by nám vyhovovali GBU 12 laserem nebo GPS naváděné, over. Angel 1, Eagle 2, aktuálně mám 4x GBU 12 laserem naváděné, 2x MK20 Rokai cluster bomby a 2x IR guided Mavericky. Eagle 2, Angel 1, good copy, mi stačí jenom ty GBU 12. Tudíž první šilka se nachází na koordinátech 1, 1, 6, 0, 9, 5. Je to jižní poloostrov, doporučuji nalítávat ze severu na jih. Od over. Angel 1, Eagle,
Eagle 2 copies, můžete mi zapakovat koordinace? Koordináty prvního cíle jsou 1 1 6 0 9 5. Doporučuji nalítávat ze severu na jih, pokud budete potřebovat. Jsem schopný zadat koordináty i v osmičkovém gridu a liznou vám cíl. Over. Okay, to je base plane, co je copy. Angel 2, slyšíme se? Angel 1, Eagle 2, potvrzuji, můžete mi to nejlépe lejznout a zazení mých bomb a copy. Angel 2, Eagle 2, Angel 1, good copy, lejznu cíl. Já mám prosím tě, pojď mi teď držet s tobou. Jo, vidím, slyšel jsem, točím. Eagle 2, Angel 1, cíl lejznout, můžete provadit nálet. Řekni to, jak mu budete zazvat bombu. Sobě. Zkusím se hnul. Hele, co pošleš po Alexovi, já mu to řeknu na Discordu. Jo, řekni mu to na Discordu, ať mi řekne jenom, co mu všechno zbývá, protože GBčka žádný, ale co má všechno ostatní. Informuji vás, jak nasvědím bombu. Enjoy, na good copy. Alexi, prosím tě, co máš dispozit ještě za, za munici? Rozumím. Hele, má 300 nábojů do kolometru. 4-3. Hele, má k dispozici 3 CBUčka, 3 Stangendry a 2 Starovy. Dětká ty bomba zazená sledujícího. Což asi mě dělá? Neslyšel jsem ty poslední, protože do toho vstoupil. Jo, takže 3 CBUčka, ještě má všechny Mavriky, 3 Stangendry a 2 Sparrowy. Jako GBUčka už nemáme a... Kolik máme těch malejků? Jednoho? Počkej. Eagle 2, Angel 1, good hit na cíl, break. Vyskakali ti smrti nebo ne? Já nevím, já to nevidím. Já se snažím, ale... Ty vole, to dopadlo přímo na něj, to nemohlo přežít. A kde to je, ve hradě nebo...? Ne, to je ten kamp, druhý. Neaktivní, hejbola se. Eagle 2, Angel 1, negativní zásah na cíl, můžete provést nálet znova, ok? Pojď mi to sežávaj ty... Angel 1, Eagle 2, copies, připravuj se na druhý nálet. Pojď mi to sežávaj ty zákopy. Podle mě taky. Vidíš na ten cíl, nebo mám se začít otočit? Vidím zatím. Kdybych neviděl, tak ti řeknu. Já se zkusím pootočit jakoby směrovkou. Aby si ten kontakt nestratil. Já si musím zase někdy zajít... Takže na Eagle 2 zajímavý nálet. Já se musím někdy zajít do editoru a zavítat si, protože ten ITGP systém se změnil. Tak trochu. Angel na Eagle 2, bomba zazena. Dětká ty bomba zazena sledujícího. User in your channel timed out. To jak to byl pěkný zásah a hoří. User joined your channel. Angel 2. Eagle 2, Angel 1, good hit, cíl zničen, připravte se na informace o dalším cíli, over. Angel 1, Eagle 2, good copy, čekám na další cíl. Eagle 2, Angel 1, informace o dalším cíli, cíl se nachází na souřadnicích 1, 1, 1, 0, 8, 7, opět je to šilka, over. Ztratil jsem vizuál. Já vím, co vím. Angel 1, Eagle 2, good copy, můžete mi to znovu lejznout pro moji bombu? Wait one, ztratil jsem vizuál na cíl, musím se znovu zorientovat. Je to střed ostrova na tom, na hradě. Jo. Už to vidím. Eagle 2, Angel 1, cíl lejznout, opět doporučuji nalítávat ze severu na jich. Over. Good copy, zahajuji nálet. Letecký kontakt na našich zádech podle senzoru, vidíš ho? Angel na Eagle 2, bomba zazena. Vyrkáte bomba zazena sledující. Ale to by měl být snad voním.
Je to bílé, to znamená, že je to neznámé. Zatím ho nevidím na tom RR. Já to mám totiž na 16 km nastavené. Já na 8, no. User disconnected from your channel. User joined your channel. Tak pojď. Jako podle všeho je to v pěkném open, to by pokud nechal ze severu na jen. Každopádně veme ty Yokaje místo těch CPUček. OK. Ty Yokaje jsou 100% hity. Tak jsem ten cíl ztratil, už nemám takový dohled. Já jo, ještě ho vidím, ale bomba pořád nebum. Jo, už tam už hoří, něco dopadlo nejspíš, to nejde vidět. Hoří jo? Hoří, jo, vidím. Hele, natáčme znova, ale nejspíš to byl dobrý splash. Já se otočím teda, aby jsme měli jistotu. Jo, hoří. To jde vidět. Eagle 2, Angel 1, cíl zničen, dobrá práce, všechny tasky hotovy, můžete se vrátit zpět ke svému původnímu úkolu. Over. Angel 1, Eagle 2, good copies, do zpátky na patrolu. Dobrý, hele, my máme teda všechno zničeno. Jo, tak zahlásíme. User left your channel. Vyspět tady Angel, všechny cíle na jižním ostrově, které jste nám zadali, jsou splněny. Žádáme o povolení o přistání, potřebujeme přezbrojit. Vybrali jsme si nevhodnou munici pro náš cíl aktuálně. Angel Baseball, zažádejte si ATC o přistání. Přepínám. Rozumíme, zažádáme. To šlo zatím hezky, ten to první. Řekni to tomu hlavně, dvojce. Že si to musí o to zažádat sama a sama si přistát. Okay, jo, takže žádá si sám, jo? Žádá si sám, to nemůžeme dávat oba dva. A Vexy? Jdeme RTB na Winchester, musíš si sám zažádat o přistání, jo? Takže sám potom, co přistáme my, veď komunikaci s ATCčkem. Jako, žádat už si můžeš teď, ale on tě potom více naviguje. Pokud nevíš, tak Adam na Discord posílal tu komunikaci, tak si to nejspíš otevři. ATC, tady Angel 1, příjem. Angel 1, ATC, dávej. Angel 1, tady ATC, žádám o povolení standardního přistání. Angel 1, ATC, vyčkejte, máme vzletící jeden jet, příjem. Funguje, tak, ještě mám čas, tak se můžu podívat. Rozumíme. Funguje ten ITGD systém. User left your channel. User joined your channel. Jo, však to teď dělám. Tady jsou právě ještě nějak ty pilony, které já mám k dispozici. Já tím zklesávám, protože jsme na 2,8 kilometrech. Hlavně tady je potom potřeba zjistit, které to... Protože tady ti to volí pilony a já opravdu nevím, který pilon je ten, na kterou bombu. Jako když máme EGB učkaný. On ví, že ono je to asi jedno, ale... Ej, ty jsi tady Hawk 1, žádám o povolení ke vzletu. Over. Hawk 1, ATC, potvrzuju, vaše letová hladina zůstává minimálně 1 km. Pokračujte jeho západně z bezletové zóny. Příjem. Když se půjdu do ATC, tady Hawk 1, potvrzuju, over. Jako chápu, jak to funguje. Angel Baseplay. Budeš to? Tomu baseplay nebo mám já mluvit? Baseplay zvyší. Angel baseplay disregard, špatný kolosový, out. Rozumím, Angel konec. Eagle display. Baseplay Eagle. Eagle baseplay. Mohli byste se podívat na northwestový části a postarat se o AA pozice, Hawk je všechny eliminoval, přepínám. Asi myslel Angel. Baseplate, Eagle, Soviet copy, přesun northwest, hled a najít AA pozice, Hawk copy. Ne, tak nemyslel. Northwest? No, my jsme operovali na jednu. Ne, to bylo jinde, to bylo jinde. Eagle, Baseplate, odpusujem. Jo, northwest sedí na Hawk.
ATC, tady Angel, můžeme už zažádat to po standardním přistání? Angel ATC, potvrzuju, můžete začít standardní přistání, vaše porodí je 1 a 2, příjem. Rozumíme, jaká je vej. Tady Hawk 1, jsme opět ve vzduchu a letíme opět na severozápad, over. Jo, momentálně asi zletává Hawk, proto nemůžeme přistát. Jo, on zletěl už, to už jsme se minuli. Jo. Samosvědovák zletěl. A Gateway zrovna odjíždí pryč, no, tak se tam posadíme, tak plně hezkých 20 minut. Nevím, ale jako... ATC tady Angel, jaká Janvey, jakou můžeme využít? Tak co, Avexy, zvládáš zatím? Angel, ATC, Runway 22 Lima, omlouvám se, příjem. ATC tady Angel, rozumíme, budeme si stavat na runway 22 Lima. Nevím, proč Lima, ale OK. Jo, ty jsi žádal sám. To už je. Už je 9, tak jsem zvědavý, jak dlouho to ještě počítáno. Ale zatím dobrý, zatím se mi to líbí, jak to má vymyšlené. Popravdě. Co myslíš, ďáble? Jo, jako v pohodě. Akorát jsme si prostě zvolili špatný úrad, já jsem myslel, že ty cebolička budou fungovat jinak na vozidla právě. Asi to tak nebylo, no. Pak na to musím podívat, co jsem udělal špatně. Jsem se někde přehlíd. Nebo... Já se chci taky podívat na ten záznam, kde jsem přišel to jedno GBU. Nějaký zajímavý. Ale já si myslím, že jak jsem jako to přepínal, nebo jak jsem vyšel tu kameru, tak mi to možná upadlo. Já jsem si nevšiml, že mám zvolené GBU a ne to. Kontakty na AA pozice. Ještě odpost provítám, ale nemyslíme si, že najdeme ATC Angel on approach. Angel ATC, continue. Eagle base plates od kopy, vysíláme marňáky na výsadek. Out. Jsem to trošku zapomněl požádat. Jsem si říkal, že jsme trochu mimo. Jo, ono mi řekl 22, když už jsem na ní byl natočený skoro, takže to bylo takový. My jsme moc vysoko? Ne, ale to připozdím. ATC Angel on final. Angel ATC. Ještě, že to je jedno z nejdelších runway tady ve hře, jako. Jenom Černá Rus má delší, ne? Myslím, že jo, no. Hezky, ATC Angel, touchdown. Angel ATC, potvrzuju, dejte se nejbližším exitem pryč a pokračujte na resupply point číslo 2, příjem. Rozumím, díky. Angel 1, tady gateway na 440, message. 440 slyším. ATC, Angel, tady gateway, když tak přijeďte na taxi point 2, jednička se mu daně vyjarbuje, OK? Přistání potvrzuju, přistaňte, stejně jako jednička na 22 Lima, příjem. ATC Angel 2, rozumí. Takový divoký to tady byla, ty dázečka. No. Já bych nejradši odjížděl tím exitem, co tam je v prostředku, ale ten mi řekl, ať ho ignoruju, tak... A jedu blbě. Kurva, jedu blbě. Jsem zvyklý, že tohle je dráha. Nic. Tak si to objedem, no. Tak si to objedem. Když tak maximálně na ZTCčko serve, no. Ty lítáš na myši a klávesnici nebo máš joystick? V myši klávesnice, ono to není potřeba, tady kaj mě. Není, já vím, nejenom, že já mám doma joystick. On stojí na blbém místě. Oj. Dobrý den. Jsem hodně debilně. Dobrý den. Dobrej. Angel 1 ATC, zvolili jste špatnou taxivej. Já mu odpovím. Jo, myslím, že jsme zaboudili. ATC Angel 1, rozumím, jak se jsme zaboudili na vlastním letišti. Over. Eagle base plate, marňáci nemůžou přistát, hlásí nástřel,
od nějakého AAčka west od letiště v Přepina. Ale hold dvojka stala hodně debilně. Base point Eagle, Soviet copy, west od letiště, neznáme AA, prohledáváme, úver. Já nejsem zvyklý, že tohle se bude jako pojíždička. No, jaký ne, no. Jako tady by hezky mohla přistávat celá letka, no. Takhle. ATC Angel 2 on approach. A mě tohle je pro stíhačky, tam to je opravdu pro civil, no, mi to přijde. Jako nebo ne pro civil, ale prostě pro velké transportní letadla, což to 30. Ale jo, jako pojď, je to jenom o zvyku prostě. Jo. Já přistává AVX na naší pravé. Okej, okay, jako sleduji, já musím ATC řídit. ATC Angel 2 a on final. Sleduju, už je on final. ATC continue. Angel 1, tady Gateway, je potřeba je oprava nebo jenom VR? VR. Já, dobrý, touchdown. Sice trochu povyskočil, ale už je na zemi. ATC Angel 2 touchdown, ale poškodil jsem se stíhačku, pa jsem kokot. Angel 2 ATC, to bude pravděpodobně z důvodu, že jste neměl vysunutá kolečka, je to možný příjem? Ne, já vysunutá kolečka, to by jinak dlouho. ATC Angel 2, je to možný, já ho vidím, já čekám, až mi na signál, že? Je medical man. Vystoupíme? Jo, já se snažím nakliknout, vole, ty světla. Jste nejbližším exitem a pokračujte na resupply. Já nefunguje moc dobře kolečko u myši. Dobrý, já vystupuju. ATC Angel 2 rozumí. Ach jo. To pak tady. Jo. Hele, tu počkej na Diabla, ten bude měnit vybavení, to je hlavní. Trepe, chci se řeštit? No. Tady celou dobu, co je to vypsaný, to si děláme prdel z toho, že jediný David se vyseká. Hádej, kdo se dneska vysekal. David? Samozřejmě. Jinak to doplňování není jako paliva není moc externutný, nemáme moc toho. Ten payload akorát. Jo, já ho změním, vidíš, Takže Maveriky, ty se nám líbily, ty si necháme. Speruji taky, Sidewindy tam nic nevymyslíme, takže CBUčka jenom měníme za Rokáje. To byl problém. On právě, že jim tam měli mrtvýho za první radistu po nějaký době, ale předtím tam měl nějak vysílačku, prostě nebově naladěnou, ale přepínal frekvence a přesně slyšeli. Jako, nikdo mi tam nebyl schopný říct, jestli jste schopni vy označit svoji pozici nebo označit pozici nepřítele. Jako, my... Pak se zjevili dva kouze, zelený a červený, ale vedle sebe, takže jsme nevěděli, co se sakra děje. Ani jeden nebyl dedikovaný, jako co je co, bylo to mes. Oni ani se mnou, tam měli spoustu práce, že jo, podry tam byli pod těžkým útokem. Dobrý, vypadá to, že budu muset trochu zvýšit frekvence RTO výcvik, no, že bych mohl udělat druhou. To je sezení. Nevadí, zvýšíme. Rádě. Pravánsky jste v pohodě. Ale můžete se podívat, jestli se mi něco nepoškodilo, ale... Ale myslím si, že ne, no. Maximálně šilka, jestli si nás trošku výzva. Angel 2 bude potřebovat. Já se jistím, dám se. Angel 2, tady Gateway, 11.44. Tyhle ten vypadá. To má v tom do 7 no. Já vím. Ten oprava Renky je opravě. Já mu půjdu změnit ty pilony potom hned. Vlastně bych za ním se posravoval ani hledničku. Ale jako přistál hezky, ale trochu povyskočil, no. Hele, nevybouchlo, já bych řekl, že jako můžu... Já bych řekl, co potřebuješ, já to musím brát z toho nebožíval. Všechno. Všechno. Všechno, co vidíš, jde doplnit. Okay. A kde je Sidewinder? Počkej, my jsme nepožili Sidewinder. Ne? No, nebyl tam prostě, nevím, proč nebyl tam byl. Tak já jsme ho nedoplníme nějak. To je bacha na tu krabici. Neumí začky. Hele, ne každý tady umí začky. Avexi, co jsi posral? Co jsem posral? No. Mně se nevytáhl podvozek, protože mám na Gčku nabindovaný medicalman. Tak to si dopad ještě dobře, si myslím, ty vole. Dáme pivního, hilního, prosím tě. Aby se neotevřelo ani to medicalmanu, ani podvozek. Hele, přenastav si to.
No, ale já jsem zjistil, že to jde, Ctrl G to jde. Aha, jednička mi tady odsaď vyjíždila. Asi si bugnul shift nebo co, takže výkon tam dala na stovku, jela rovně. Počkej, hele, Hogenička je David, ne? A přímo posraný námer, který dřív odklízel vrak, takže se sejmuli, jo. Hele, Hogenička je byl David, že? Ne, to je Kiša. To je Kiša, že? Takže Hogenička už neexistuje, nebo? Existuje, jako nebouchle, jo. A Hogletka taky existuje, nebo už ne? Jo, Hogletka dostal respawn a už bude zvíte za chvilku. Jako, já se přiznám, já jsem ztratil GBUčko. No já nevím, jestli jsme ztratili GBUčko, a ty jsi měl dvě, ne? No jo. Jo, no má jsi viděl dvě, že jo, no takže my jsme, tak jsme ho ztratili, dobře, mlčím. Hele, buď jsme ho ztratili, nebo jsme ho nedobili, ale já si myslím, že jsem dobil obě dvě. Já taky, no. Jako hele, spíš je pravděpodobný, že jsme nedobili ten sidewinder, než že jsme nedobili... GBUčko. Že jsme nedobili to GBUčko, protože se doplňovali na začátku. Já bych se chtěl zeptat toho. Prosím tě, Pinky, nevíš, kdo z vás byl v tom konvoji? Zelený Merix, ty jsou jakoby dvojka, teď jedou pro supplies. A kdo vyšel komunikaci? Já jsem se chtěl zeptat, jako, jestli jsme aspoň trefovali se nebo něco. A asi jo, potvrzoval nám zničení. Jako, hele, určitě jsme zničili BTR a dvě BMDčka. Beru do Vulkánu, už tak, a nebo ne, jsem pivot, já dělám hovno. V tom městě jsme určitě zničili ty. Jinak co, Alex, si chápeš ITGDčko? Tak nějak? Jo, teď už jo. Ale jo, dobrý. Hele, zničil si šilku, sice až na druhý pokus, ale to nevadí. Hlavně, že je zničena. To byl extrém, já se tím, že se na mě nebouchnu, protože já mám udělaný jakože control prezety, že jo, a já se si jakoby nepřepnu. No, to... Na dvojce je to prázdný. To je o zkušenostech. Jak to vypadá vůbec, ty vole? Takže dvojka bude přát taky resupply. Jo, hele, ty jsi tady nějaký jenom pošlu. Hele, už přišel Gateway 2, tak si je pomysl. Vlastně jedničku, stejně dneska budete potřeba a pojedete znova. Musí jeden nákladňák za druhým, ty vole, jenom kvůli dvou metadům. To tady mohl Elio zvýšit ty kapacity toho, no. Ale to musí zvýšit u každého vozidla, to je úplně na hovno. Ty vole, Gateway 2, jste úplně govnu. Alexi? Já? To je první věc, co mu řekneš, výpovědně. Kamaráde, ty vole, my se snažíme z vás získat informace, ať mám, ať můžeme nějak podporovat, abyste ani nic schopni vzít. To řekni tomu vás Šaškovi, ten měl na starost dlouho. Jsi úplně govnu. Dík. Nevěděl, děkuji. To jsem nevěděl, děkuji. Hele, když jste tam byli pod tím útokem a potom jsme udělali ten karajan, byl aspoň trošku efektivní nebo něco k něčemu? Že? Pinky nervový do rádia. Byl efektivní karajan, když jste tam byli vy dva pod nástřelem. Nebo byl úplně kům. Já vím, já jsem utek. ten z těch zdrhnout, no. Dobrý, a ten Gunrun, byl efektivní nebo ne? Ty jsi zdehnul s autem, že jo, Zeví? No. Dojel autem do hajzbu. My jsme se tam odsaď stáhli, dojeli jsme do města a pak nás roztrhalo něco autokanonem. No to bylo BMDčko, ty jsme potom zničili. Dvě tam byly. Chlapi, mám práci v srdci. Jo, v pohodě. Už jsem chtěl jenom vědět tohle, ale když nevíte, tak nevíte. Jako nejlepší bylo, kdyby to měli natočené, že bychom se potom mohli podívat, no. Okay, tohle to je muniční. Nedopodívat tohle to nedopodívat, já to musím změnit ještě. Pinky je u druhého letadla. Celý ty doplňuj vůdka. Nedoplňovat, tady taky musíme změnit vůdka. A, okej. Tak zelí, jde by pomoct taky jim. Jo, dobrý, tak se potom, hele, potom to pošli a já možná zkusím nějak sestříhat to, jestli tam bude nějaký, že bych to hodil jakoby do jednoho videa. Ne, však právě a já bych potom chtěl udělat jedno velké video, kde bych třeba i hodil váš... Dobrý, všechno kromě těch CBUček můžete doplňovat, jo? Hele, já se na to podívám. Protože Diablo taky natáčí, že mi bude mít dva pohledy z jednoho letadla, to bych nějak mohl stmelit dohromady. No, Alexi natáčíš? Alexi natáčíš? Ty asi ne, co? Jo.
Jo, paráda. Tím víc, tím víc. Přesně. Tak to bude aspoň jedna. Teď budeme mít konečně efektivní klaster munici. Dobrý, už je to všechno připravený, můžete doplňovat. Kam jdu? No, my se jdeme natáhnout. No. Jak se dlouho vlnku do ruky, vole, jdete do bandu, ale jdeme. Jasně, jasně. Ten namev tamhle, ty vole. Prostě, radvice, vole, kdyby tady někdo překážel na týden, já se, vole, tak prostě mu tu F15 odstraním. Co se stalo? Kurva, kolik jste použil toho vulkanu? Davide, už jsme ho sešli. Hodně. Já ho používal v podstatě na všechno a fungoval. My jsme i na šilku ho zkusili. Jo, na šilku už to nefungovalo, no. Já to budu po 10 kusech, kámo, z toho traku. Po 10 kusech? Jo, to jde na piču. To je na hovno. Ej, tak ale to je s tím pomůžu, to je nenechám jako naskladávat, ty vole, po 10. To ty už by měl být ready. Dobrý, Zelí, pojď se mnou. Ne. My vám jdeme pomoct s tím kanónem. Tady budeme do nekonečna, ty vole, jestli to je po 10. To má kolik? Má to 500 něco. 500, jo. A ty, na kolika jsme byli? 300? 100, možná méně. 100, ty vole. No. Právě. Jako po 25 se to doplňuje, to není po 10. Jako, já mám zítra volno, já tady klidně budu sedět do 11, ale nevím, jak se. Já mám volno až do pátku více méně příští. Jo. Dobrý, hele, pro mě už je to prázdné. Jo, dobrý, tak je, už je plnej, vulkán je plnej. Vulkán je plnej? Ok, tak zpátky. Jo, naložím zpátky, my to musíme potom odjít na resupply, já převezu druhý, kde jsou payload, já to už naložíme normálně. Jak je tam 1700? Jak je tam 1700? Chci podívat teda, že to je fakt plný. Už se podívat, jestli je plnej. Jestli jim jenom vyšla munice. Ale asi ne. Jo, to jsou desetiny, jo. Ano, my to bereme. Máme to plný? Hawkflight, potřebuji jednu změnu udělat. Já mám jeden okrajit nějaký důvod. To bude muset, tak tam budeš muset spíš potom znova přebít ještě. To je jiná raketa snad. Já už vím, co je za problém, oni nedoplnili ty okraje, oni nemají munici. Ty tady nejsou totiž nikde. Aha, tak... No to máme jenom jeden. Já jsem myslel, že to, tak dobrý. Ale kanon máme všechen, si myslím. Jo, dobrý, hele, nám ještě tady chybí roka jeden. Doplnit. Ne, pět nám jich chybí. Je? Ale chybí víc věcí ještě. A ještě Maveriky a všechno. Dobrý, tak já vám doplnit. Ono to žere strašně moc, potom já, jako... My jsme spotřebovali 4 na jedno letadlo. Já beru to ten rokaj. Já beru rokaj. Já beru... Payway. Tak to jsme za ruky, ty jo. Oni se s tím tady nesmíme pozabíjet. Pozor, je to velký. Aha, Pinky má payway. Tak to je asi zbytečně, abych tam dával payway. Tak naložit rychle a běžte do vzduchu. Tři, pokud se nepletu. Už tady máme dva. Ještě jeden Maverick. Jeden Maverick, ok. A payway by tam měly být oba, ne? Nebo nejsou? Nejsou, ty vole, jak to? Hele, payway se tam přizvazuje ještě jeden, ďáble. Tak takovém, protože... Nebo ty běž Maverick už? Já tady beru Maverick, podívej se, jestli Pinky nebude ten payway. Já vemu toho, payway. Ty už si hodil Mericsy. Co, já jsem viděl, že ten, že ten má taky payway v ruce, ale ono to byl asi ten, to... No. Rokai. Dávaj to, když už, i když si dával CBUčka, tak on tady jenom jeden, arma má jenom ten jeden model na to přezbrojování, pokud se nepletu. Ne, když jsem dal CBUčka, ok, v tomhle už nic není, Tak ještě něco chybí. Chybí. Věř mi, že tam ještě chybí hodně. Hele, já jsem to dal. Maveriky máme všechny. Chybí nám tady 4 CBUčka. Počkej, Diable, ať si to upravím, za co my jsme změnili ty CBUčka? Joká je. Rokaj dvojky. Kolik? 6, jako předtím. 6x rokaj 2. Jo, jediné co se změnilo je počet. Jo. A měnili jsme naštěstí jako rokaje, který jsou toho, že jo, který jsou hloupý bomby a nechal jsem si je já. User left your channel. User joined your channel. Co
chce u dvojky. Nebouchl tam někdo? Very ok. A jo, fakt že jo, tam něco bouchlo tyhle na jistu. Je to prej, který z migu. Jo. Dávám ok. Já taky. Beru ok. Počkej, tady tam už chybí jenom jeden nebo dva. To víc. Na druhé straně chybí, tady chybí jeden a na druhé straně chybí všechny tři. Jo, tak jo. Hele, jsem za tebou, pozor, ať se nejedne, jo? Já jdu okolo. Diable, kolik ještě chybí? Tady ještě vidím tři chybějící rokáje, ale jako... Já teď dávám další rokáje, takže... Tak, Dals? Já ho nevidím. Hele, podívej se, hele, já se tady podívám na pilota. Na kolikrát musíš doplnit ten rokáj, aby se ukázal? Taky divný. Ještě neodejte, Diable, ještě Rearmo. User joined your channel. Tady napravo mi chybí prostě tři bomby zatím. No, oni se nedoplňují z nějakého důvodu. Podle toho chybí ještě tři rokáje, jestli jich máme mít čest. No, oni se nedoplňují z nějaký. O, teď se mi tam objevil jeden. Ještě tři... Dva. Když jsem tam byl, tak tři roka je byly. No tak teďka dva, to vidím vizuálně. To už další dát na to, jak došel. Ty vole, co to je za bomby? Že to žive tolik. Tebá to tak bude. Tady chybí prostě dva, na tady těch dvou pilonech chybí dva. Čeličko, tady gateway, dejme koupo, musím production kliční vozidlo. Tak a přejmíte, na jak dlouho tam ještě tak bude. Ale... Kurva. Tady... Nevím, tak máš šední den většinou, jako ve všední noci většinou tak do 10, to záleží na Mission Maker, jak se chce lidem. Hele, Avexy, tady tě, nikdo tě drže nebude, pokud potřebuješ končit, tak asi prostě končíš, no. Já přemýšlím, jakoby, když teďka ještě budeme zlítat, tak co budeme dělat, protože... Který nakon jak bereš? Jako já bych kráčil přát, tak já nevím, kdo v 10, v půl 11, že jo? Tak to záleží, kolik u nás ještě mají tásku a jak to má vymyšlené Elio. Nejpozději v chvilku jsme ve vzduchu, si myslím, pokud tady byl někdo zásob. A potom jako to je, tak to je hodinka vítání, že jo. A můžeme využívat, za začátku tebe, aby se vyházel munici co nejvíc, a potom no, odejde ten, kdo toho má nejmín. Tak to potom asi nejvíc. Jako jak říkám, já mám zítra volno, já byl pít taky, takže já tady, jako mě to baví v leto, ale že já tu klidně budu si do té, jako no, do 12 už je to stretch, ale do 11 klidně. Jako mě to taky baví, no, ale znám to, že jsem tam jako... sám a už je to trochu shit fest, protože tady těch letadel dost, tak je to takový... Tak ale je to rozdělené dobře, jako, máš jednu letku na K, dvě na K, které jsou... Jsem tady pořád na dvou pionech vlastně nevidím dva rokáje, když se podíváš do jisté, už jenom jeden, už jenom jeden mi to tady ukazuje. Angel 1, Angel 2, zkuste si, prosím, se to zkontrolovat stav paliva. Já nevím, jakým způsobem to funguje, kolik těch raket musíte dát, abyste dostali. Dobrý, já tam pohodím ještě jednu krabici. Tady vzadu, no. Ale jako mně přijde, že tam dáte dva rokáje a doplní to jeden. To je blbost. No. Dobře, já musím vyprokovat vozidla. Ještě tam dávám jeden. Uvidíme, jestli se ukáže, stačit. No teda jen. Tady, jo, už to vidím. Tak uvidíme, no. Už dáváte? Je tam? Jo, objevil se. Tak ještě kouknu na koupitu. Takže, ani jste moji. Budete muset rovnou teďka zletnout, máme tady. Už tak? Já jsem se podíval do toho do kokpitu.
User joined your channel. Tady na té straně je všechno, co na druhý. Jo, na druhý chybí jeden yokai. Jeden yokai je tady, tady. Tak jo, hele, všichni jeďte na základnu a doplňte všechny traky, co můžete doplnit. Takže nám tady chybí jeden yokai na dvojce, jestli má, máte nějaký plnej. Což nám chybí? Jedna bomba na dvojce. Podívám se, jestli ještě zajdu. Ten rokaj, to je co přesně? To, mělo by to být, původně jsem myslel, že ty sebeučka, že budou klastry proti tankům. Ale evidentně to tak není, tak, ale ty rokaje jsou 100% heatový klastry. On taky neměl kolíčka. Neměl? Neměl. Okej. Okay. Uvidíme, v jakém jsem stavu... vytáhli až potom, co přistál. Uvidíme, v jakém stavu sem dojede. No, přišlo mi, že neměl. Tady na tom ne, na tom vedlejším metodu, na tom zadním. Tak tím pádem už máme nic, ale hele, asi tady už bude muset letět. Já jsem poslal ty, co mám, jako aby šli. Jo, tady nemáte nic, teda v tom traku. Spíš ne, tenhle už je ti prázdnej. Se kouknu. 200. Dobrý, tak já beru helmu a jdeme. To bez jedný bomby, no. Se dá dělat. Tak jo, tak jdem do vzduchu, jo, protože vy už nemají zásoby. Rozumím. Mám helmu. Jo, dobrý. Jseš kokpitu asi připravený? Baseplate tady Hawkit na Splash 1, BGMP. Alexi, jsi kokpitu? Jo, je. Dobrý, tak jdu žádat. Tady Angel Flight pro ATC, můžeme zažádat o startup. Sledka Angel ATC, potvrzuju, můžete startovat. Jestli mi ukazuje... Jo, jsi mi ukazoval klapky. ATC, tady Angel, žádám o povolení taxi. Ale leď! Letka Angel, ATC, potvrzuju, taxíkujte na runway 22 Lima, příjem. Rozumím. Jo, to je ta nejblíž k nám, to dává smysl. Já jsem si musel ještě zažádat o taxík, jsem to zapomněl úplně, než jsem se rozjel. Já už jsem ti chtěl říct, ale... Jo, zrovna za náma přistál další, kdo to je? Jo, tady akorát uvolňujem prostě. Jo, Eagle zrovna přistál, no, jednička. Eagle, tady Gateway, slyšíte nás? Gateway, Baseplay, tady Gateway, volám Eagle 1, pardon. Gateway, Eagle One. Jako, dívím se, že nás hodil až na dvojku. No, ty vole, to je prase, ten, kdo tady jede, ty vole. My jedeme krásně podle těch čáv, dobře, ne tak krásně, ale snažíme se aspoň. A on to prostě veme takhle na fér, a ty vole, vidíš to, jak tam přijíždí, ty vole, prase. No. On měl podle mě jít na trojku, on by se za náma nevlezl možná. Jako říkám, podle mě nás Adam dal debilně. Ale tak viděl, že odjíždíme. Jako, dobře, uznávám. Ne, ale podle mě nás dal Adam debilně. My jsme měli být na trojce, Avex na dvojce a měl by volnou. To jako musíš mít jako pevný, pokud nejedeš dvě strany. Což bychom taky mohli udělat, že to není problém. Ne, že nás dal debilně. Nás měl hodil jedno dál. Jo, ale že jsme mohli přijet tady odsuď. Tady odsuď, ne, jestli. Takže by to mohlo fungovat, že jednička je ten pevný, dvojka, trojka. Je tady čisto. Gateway baseplate. Gateway baseplate, base Goliath, viděl to pad Eagle 2, momentálně běží na supply point. Z Northwestu, kontaktujte své lidi, pokud tam nějaké máte, ať mě počkají a vezmu zpátky na letiště. Předvina. Ta je taky hezká. Gateway rozumí. Nějak rozjel.
Nezapomněl jsem o povolení ke vzletu. Vím. To bych nezapomněl, ale prostě to taxikování jsem nějak vypustil. Na to ani tak. Hlavně jsem všechny ty hlášení, co máš při tom při přistání, to je prostě otravný. Já se chci soustředit na přistání a ne na hlášení. Tak to je verku, no to moc nepoužíváme právě. Tady si maximálně zažádat o přistání na většině misí a neřešit. Baseplate, tady je Hawk, Lečka, slyším. Je za náma připravený? Spirko Space se nám nikdo neozývá, berte baseku za overrun enemy a pod nepřátelskou kontrolou. ATC, Check tady Angel Flight, zadáme o povolení o vzlet. Baseplate tady Hogletka, berujeme na vědomí. Angeletka, ATC, ale mám rozvěř plnou zprávu, bohužel tady poslední muniční tráž, čekáme až do další. Tentokrát bez omezení letovéčky a bez omezení směru. Válečný stav, to bude zábava. Gravitizuj AAčku. Rozumíme, vítáme. Jo, jsem Vindry s Perlouvy na zbytek kašky. Nevím, jestli slyšel, jsme ve válečném stavu. Bude vítavý až zase za náma jako předtím, jo? Flary nechceš? Jo, počkej, já vlastně použiju kurva hodně flar. Takže... Flary nechceš? Hádám, že je rusové. To seš to sám, tak to bude trvat kurva dlouho. Máme 6 AAček, ne? No, jsme 4 a my jsme myslím, že nějaký 6 traků na předchozí 2. Jo, Finky víš, že... Jo, oni ty flary vás asi docela doskudli, co? Jako, ej, já aktuálně mám 4 spoleše, takže já jsem happy. Všechno 29ky. Mám zažel baseplay otázky, nebo... Ani ne, ztratil jsem u toho wingmana, což je sene. Diable. Já se musím převadit na frekvenci, dobrý, mám 85ku. Nemám jich chvost, jak to? Hele, já taky řeším 85ku, já mám momentálně 85 a 80. Jo, ale já jsem byl po 200 km v hodině, to je párovka. A jo, ty vole, fakt jo, už to vidím. Tak, chytni se, 200 km, pojď, mám 100% výkon, musíš se chytit. Já, a Vex je od nás hezky napravo. Jo, ale on na rozdíl od nás má vychvost, já nevím proč se mi zpomalilo leta 2, já jsem si asi hrál v menu, tak já jsem to dal na stoupání a... Dobrý, tak se musí chytit. Ale si vypadáš hezky v tom letadle, sluší ti to. Co? Ne, to... tak vidím. Ptal se jak vypadá v tom letadle, nebo co? No, ne, že mu to hezky, že vypadá hezky. Faceplate, tady hokletka, nevidíme kolem Virgo Space, nastoupat. Co mi za tady ty manévry, z nějakého důvodu jsem prostě šlápal na brzdu, ani nevím jak. Ale pokud mluvíš na krákovence, tak tě zase neslyším. Tak baseplay, zkuste se podívat, to zrchu, jestli se nevychází nějaký nepřátelský běžáci. Dobrý, jak mu řekni, že prostě, že se mu za to omlouvám. Baseplay tady, hokletka, rozumíme, hover. To zpomalení, jakože prostě jsem najednou šlápal na brzdu. Avek si, Diablo se ti omlouvá za to brzké zpomalení, sám neví, co se stalo, pokud je to nějak vylekalo. Prej dobrý. Tak. Já vůbec nevím, co se děje. Můj radar a senzor je čistý na těch 16 km. Jo. Dobrý, tak jsme na nějaký operační výšce, můžeme něco zlešit, takže jdeme na baseplate. Baseplay tady Angel, jsme už ve vzduchu a jsme připraveni pro tasking. Diable. Co? Mám volat já nebo voláš ty? Zatím jsem si volal já, neslyšel jsi mě? A to jsem na 80, ne, nebyl jsem na 80, to je dobrý. Ale jsem tě ani mluvit neslyšel. Baseplay tady Angel, slyšíme se? Jo, už dobrý. Angel, baseplay. Baseplay tady Angel, žádáme o nějaký tasking, jsme ready. Angel Baseplay, běžte na hranice a chraňte je, nepřátelé mají další miky ve vzduchu, nejspíše se vydají k vám, přepinám. Takže air to air combat. Baseplay tady Angel, které hranice přesně myslíte, mám jich tady trošku víc. Já to půjdu, že ty ruska, ty východní. Angel Baseplay, myšlený jsou eastové hranice, přepinám. Jop. Rozumíme, díky za info. Avek si připravil na air to air combat, jdeme bránit východní tady hranice. Baseplay tady na hranici s ruskou oblastí na eastu, tak nás zaměřoval nějaký radar, over. Hele, mám zaměřeno letadlo na letišti. Nepřátelské. Mám celý hangar, nějaké světlice.
baseplate tady Hawkin za nepřátelskou hranicí na Eastu nás lokoval nějaký radarový... Co se zeptat jako na to letiště, no? Jako pochybu, já se podívám, co tam je. No, teďka je to jako prase, tak já se podívám, co tam je, počkej, já to prozkoumám. Vidíš tam teďka? Jo, já tam vzal. Hele, vidím tam jednu šílku, čtyři šílky. Nevypadá to na tungusky, ale takhle ukážu po tvrdí, protože arma vykreslovací vzdálenost. Jasně. Já se zeptám. Baseplate tady Angel, message. Angel, baseplate. Baseplate tady Angel, objevili jsme nějaké cíle na severním letišti za nepřátelskou linií. Můžeme engageovat cokoliv, co se nachází na nepřátelskou linii, nebo nikoli, pouze pokud překročí hranici. Ale je to letiště v tom vysoklém moři, v tom celém poli. Angel, baseplate, pokud nepřekročíte zatím hranici, můžete engageovat. Aha, takže nemůžeme, protože tam se musel 100% překročit. Nemuseli. Vejška je věc. Rozumíme, baseplate. Hele, to je řekni to Angel dvojce, vystoupáme si pěkně do 8 km a z 8 km to tam do plachtí. Jsi jistý? Na solný? Úplně no. V pohodě, to je Almira, to je kousek, tyhle, to je kolik? A vek si na výšku, 2, 3, 4, 5 km. Operační výšku 8 km. No, já jsem právě na takovou vzdálenost ještě bomby neházal, tak budu ti věřit, hele. Jo, jako vem si 8 km a 7 km vzdálenost, to je krásný 45 stupňů, když budeme mít rychlost. Nějaké lidské cíle, nedokážu ale určit, jestli to jsou naši nebo nepřátelé. Je na pravou obráz, jo? Tak vidím. Hulk, baseplate, solid copy, vyšleme do oblasti. Řekni Alexovi, že dáme 10, ať máme jistotu a že musí letat přímo k tomu cíli, když bude ty bomby schazovat. Jo, Avex nějaký velký výkosti. Operační výška 10 km a letej přímo k cíli, když budeš bomby zazovat, ale pozor, nesmíme překročit hranici, jo? Když budeme zazovat, náš cíl je to letiště v tom Almira, to je to vyschlé moře, tak nesmíme překročit hranici. Jestli mi rozumíš. To znamená, že si naletíme třeba na West a poletíme z Eastu a těsně přes hranici zhodíme bomby. Dej si to na ETGPčko, jo? Přes GPS to budeme zkazovat. Nastav si to na ITGT a budeme zkazovat přes GPSku. To je vejze, bychom ztratili na takovou vzdálenost. A ani nevím, jestli ty to jo, uvidíš ty cíle. Já ti řeknu grid, jak to zase zamířím. Dobře, já udělám otočku. Jo. Tohle se tady nesrazím s ním, protože nevím, kde teďka je. Tak je to tady ale úplně s ním já to neuvidím přes ty mraky, ty vole. Neuvidíš? Já to budu muset na okay, to uděláme jinak, tak dobrý, řekni mu, ať zůstane v 10 km, my najdeme ty cíle podle GPSky, všechny si je zaznačíš a potom to budeme skazovat přes to. Tak, Alex, si drž pozici, my trochu snížíme výšku a já získám vizuál na to letiště, jo? Tak nějak něco uvidíš, abo závidíme jaký. Jo. To trošku přehnali s tou výškou možná. Dobrý. Jo, dobrý. Už vidím, jo. Vyrovnávám. Já vyberu hotspoty, jo, jenom. Jasně. My se pak musíme prostřídat, že jo? Jo. Takže 2328 1909. To jsou MI24. A potom tady 2316. 2316 1906. To je MiG-28. Dobrý, mám zaznačené dva hotspoty, hele. Tak moje pošuji. To... Pošuji moje, že se zkusí bombardovat. Budeme tady v těch 8 km. Mám dva letecké cíle ve vzduchu za náma. Podle senzoru, jestli je vidíš. Nevidím, točím. A tak si dávaj si pozor, podle senzoru mám dva letecké cíle za náma. Jinak, připrav si papír a tušku, budu ti dávat gridy. Jo, MiG-29, 6 km od nás. A je dole. A ještě jedna. Ještě jedna někde těsně pod náma, hele. Podle radaru. Vidíš to? Jsem přímo na ní. Jo, mám to, jo, MiG-29. Jo, tu asi berem. Já to dám na baseplate.
Baseplate, baseplate, Angel Flight, máme tady MiG-29S, máme povolník engageovat. Oprava, engageujeme, letí na našem letištěm. Letí přesně, letí do té zóny. Zásah, zničená. Hit, hit, tango down, oprava, bandit down, to že vám teda. Missile. Jsem tady neměl přepnuto. Další to je MiG-29. Další MiG-29, Angel je na engageuje. Apexy, jsme v souboji s MiG-29, engageujem. Teďka ztratil, kde je? Jestli máš zaměřenou, tak pál, ale danger close od nás. Je jeden kilometr od nás. Netrefil se. Apex netrefil. Baseplate pro všechny letky ve vzduchu, máte povolení překročit hranice a máme zautočit na jejich hlavní letiště. Přepínám. Slyšel jsem. Avexy, máme povolení překročit hranice a zautočit na jejich hlavní letiště, takže ty gridy drží, akorát my ti to tady lazím, to možná bude jednodušší. A na ho přímo zaprdeli, jo. Tamhle. Kdo ho má? Avex nebo my? My, aktuálně. Hele, máme ho zaprdeli, vzal než toho mega zničit. Oh, jsme hit, my jsme taky. Pozádobí, ovládám se. Já to pošlu na baseball, že jsme hit. Je horší ovládatelnost, ale zvládeme. Jo, další migy. Baseplay, tady Angel Flight, nepřítomá v oblasti dost migů, Angel 1 dostal hit, stále máme ovládatelnost. Dobrý, už jsem si přepojil na burst, protože to bylo... Baseplay, rozumí. Jsme jediná letka v oblasti? Nejsme. Máme tady minimálně 3 stroje jako s náma dohromady. Jo, vidím. Dobrý, vypadá to, že Hawk útočí na letiště. Já jsem vypustil... Udržíš to, nebo... Jo, já jsem vypustil, ale počkej, toho... Počkej, ne, Avex, rozumím, Avex, si katapultuj se. Avex, to neudržím. Žiješ? Dobrý, tak jestli jde, tak jsem mutní na Discordu. User left your channel. Možná jsme přišli o Avexa. Jo. Musíme nízko. Potřebuji vypadnout. Bylo to moc ostrý. Máme ještě dvě rakety. Jak to, že my tady nemáme žádné Ačka? Jeden mig dole. Jo, ještě jeden, někdo ho má na prdeli. Mamo, zaměřenýho. Oni tady jsou dva, ale teď nevím, jestli tenhle ten asi crashnul. No, tenhle, ten, který je teď přímo před náma, já ho mám zaměřeného, ještě žije, podle mě. Jo, takže je, vypuští světlice. Jo, zvláneš ho? Vidím, trackuju. Raketa letí. Trackuju. Ještě třeba půl kilometru, nevím, jestli to bude moc na ten segment, ne? User left your channel. Tu nevypustí, už by mohl teoreticky vyjít. Dostal. Dostal. Ještě jednu. A jdu na kanon. Vidím, trackuju. To dostane podle mě. Jo, dole. Dobrý, ale my musíme si sednout, já už nemám rakety a jako jo. Ono se to ovládá dost na hovno, nejsem 100%. Dobrý, já zavolám na ATC. Jo, a já zavolám na Baseplate. Baseplate, tady Angel 1, ztratili jsme Angel 2 při souboji. ATC, tady Angel 1, žádáme o standardní povolení, o zrychlené povolení k přistání, jsme poškození a Winchester na AA munici. Angel 1, Baseplate. Baseplate slyší. Angel 1 slyší. ATC, Angel 1, potvrzuji přistávat na runway 22 Lima. No, máme povolení na zrychlené přistání 22 lima, jo? Jo, já musím zpomalit a dát si ty... Angel 1 baseplate, jaký je status Angel 2? Dám na base, dáš na baseplate, že jsme nejspíš přišli o Angel 2? Znamená to dávám. Jo? Nemáme tušení, ztratili jsme ho někde na hranicích, nevíme kam přesně přistál a jestli přežil nebo nepřežil. Každopádně stroj je dole, opakuji, Angel 2 je dole. Oh,
Dobrý, už jsme on approach, že? Jo. ATC Angel 1 on approach. On final spíš. ATC Angel 1 on final, over. A řekni mu, že to bude nejspíš emergency, protože mi nefunguje moc dobře hydraulika. ATC Angel 1, připravte se na emergency, máme poškozené kontrolky, nemůžeme zaručit bezpečné přistání, over. Víš, jak mě to táhne? Vidím, vidím, já to vidím. To zvládneš. Jo, jsem si něco navítal. Spaceplay tady Hawk 1, na nepřátelském letišti jsme zničili jednu šilku, over. Hawk 1, base cruise. Tam chybělo koho? User left your channel. GM. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Lucky one. To pro mě neměli jedno kolo. A zase si měl dát kolo tej tisíčka jako vizuál, no. To byla blbost. Příště. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Tak jo, tak bude... Finál se těm hangárům, jo? Počkej, já tam nemůžu dovnit z nějakýho důvodu. Dobrý, já do toho se nevlezeš, to očividně nemá místo pro... Má jenom tři místa? Aha, jo, vidím. No, tam se, dobrý, hele, běžte, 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 bě
Okay. Vicky, odvě se tam, já jdu zpátky k těm hangarům. Takže Ďábla? Já jsem nic. Jo, já taky. Okay. Jaký máte hangár? My jsme byli pětka, hele. To bylo, to bylo úplně normální přistání, Ďáble, to je prostě arma. Ne, já si myslím, že jsme neměli levý kolo. Levý kolo, jo? Já jsem si měl zažádat o té TCčka, ať se mi podívá, v jakém jsem stavu, jakoby, jestli prostě mám vysunutý podvozek, jestli všechno je v pohodě, protože hydraulika byla nějaká špatná. To... Mně nenapadlo, no, já mě nenapadlo, že to ani arma jako dokáže simulovat, že prostě ti chybí třeba jedno kolečko. To fakt vypadalo, jak když prostě jedno kolo jsme neměli. Co jsme si sedli okamžitě na levo. Myslíš, že jsme neměli jedno kolo, jo? Můj předpoklad, buď to, anebo fakt jako arma, no, ale nevím. Asi si pingnemo dalšího sadlo. Když si teď na přistání jedna otázka. No, jo. Mám to schválený, můžu to taxíkovat k runway, zastavit před runway. Podle si tabu NG2 ještě žije. Co děláte, okay. User left your channel. User joined your channel. To je hod jedna. Nezletával právě. To tak nevypadá. Letí přímo na drahu. Ne, nemáme i tisíčko, takže netuším. To nevypadá zasažený. Hog 1 je, ty vole. Možná dělá to, možná dělá standardní přiblížení, ale prostě jako to se dělá napravo nebo nalevo dráhy, ne? Ne nad drahou. A i pomalu letí strašně jako. Jo, to vypadá, že já bych ho mohl předběhnout jako. No? Ani nevyslám je podvozek. Jako 200 km asi by bude, nebo něco takového, aby se udržel ve vzduchu, ale... Jo, to vypadá, že to je na přistání. No ale no, ne, zvláště. Ne, podle síta bude mimo runway, hele. Je nad moře. No, co vím. No, to vypadá, že bude zachvostat. Jo, tak možná přerušil, jestli jde někdo navzvět, tak přerušil. Ale co, jako... Jestli se tam to není naše letadlo, hele? To snad ne. Ne, to je někdo v něm je. Jednopinu. To má pro mě jenom teďka hodně. Hele, Eagle 2 podle... Hele, Angel 2 podle všeho žije, podle C-tabu. Se katapultoval asi. C-tab v téhle době je dobrý cheat. Já se ho bojím otevřít. Jo. Ale ignoruju naše pingy. Mají toho asi hodně, tak počkej chvilku. Máme co, tři sestřely asi? Nebo kolik si dal dolů? První šel dolů, úplně v pohodě. Druhý ho dostal někdo jiný. A druhého tři nebo čtyři, no, tři nebo čtyři. Hogina, to je gateway na 44. Teda, dva nebo tři, tak, sorry, dva nebo tři. Na to, že jsem jednoho z Peru a poslal někam do panu Bohu do okem. Slyšíme se. Jo, no, teď tady tak, nám taxíkuje Eagle 1. Ne, počkej. Ne, tak to už je Hog 1, jo? Tak Hog 1 šel na přistání. To je dobré, že se potom zeptat asi Adama, jestli nám nechybělo jedno kolo, jestli neví. To tady jako jezdí na Afterburnu, jo, nebo co, ty vole? To tady vohuvel, ty vole. Jsem se bál, aby to chvilku nenapral tady do nás, ty vole. Je to jednička, že jo, je to Gavis. Ne, to je Hog 1, to je David. David, okej. Okay.